Tak vítám vás u nového videa z Liberty Loftu. Dneska uděláme tedy diskuzi či debatu. Uvidíme, jak se to vyrobí, jestli to bude spíš konfrontační, nebo to bude spíš jenom filozofický dumání nad tím, co by mohlo jak být. Já jsem to pojal, nebo předpokládal jsem tak, že to bude jako navazování na tu moji diskuzi, na tu moji přednášku o tom principu neagrese na zvířata. A Miky? Já jsem Miky. Ano, a já jsem teda Tomáš, takže já jsem teda... Čau Tomáš. Ahoj Miky. Takže já jsem teda představím, já jsem teda libertarián, spíš jsem anarchokapitalista než minarchista a taky se věnuju aktivismu za práva zvířat už nějakých 7-8 let. A to je takový jako minimum, co byste asi od mě měli vědět. Jsem taky učitel středoškolský a taky jsem malíř a věnuju se ve své tvorbě právě tématu vykořisťování zvířat člověkem. Tak Miky, představil bych se. Já nemám rád ty představení, já jsem Miky, tak nějak, zabývám se tady debatováním, zabývám se anarchokapitalismem, svobodou bych to nazval svobodou. A vůbec bych to nezdržoval, klidně bych se vrhnul rovnou k té pointě. Dobře, tak jo. Okay. Chceš si nějak uvíct to téma, protože já nemám rád ani ty úvody, ale pokud ty tam chceš něco dát, tak to klidně dej, protože já bych to klidně pojal, jakože tím, že máme omezený čas, tak klidně to můžeme udělat jako navazujeme na tu tvou přednášku, takže lidi se v tom zorientují postupně. Ale jestli jim chceš říct nějaký 2 věty nebo něco na začátek, aby věděli. Já jenom vlastně, jestli jste neviděli tu přednášku, tak bych asi doporučoval nejdřív podívat na tu přednášku, protože bych tady nechtěl moc opakovat, co jsem tam říkal, a jenom spíš na to navázat, aby jsme se neopakovali zbytečně. Protože si myslím, že pokud vám něco nebude jasný, tak to bude asi vycházet z toho, že jste to neviděli a že nechápete ten kontext. Takže já bych se na to nejdřív podíval, byť je jako dlouhá, ale jako bez toho kontextu to asi nebude ono a zároveň si myslím, že bychom se zdržovali a že bychom potom třeba nešli nikam dál. A já bych se rád dostal někam dál než na té přednášce. A předpokládám, že ty jsi připravil, jak jsi říkal, nějakou sadu argumentů nebo nějakých jako nějakých námitky ohledně toho, co jsem tam říkal a mohli bychom to probrat a kde třeba jsem to špatně vysvětlil nebo to je podle tebe třeba nějakým způsobem nelogický nebo chybný nebo cokoliv, budu rád za to rád, protože si to ujasníme potom třeba. Takže to asi za mě takhle bych to. Takže vlastně bych tě nechal klidně vést tu diskuzi v tom ohledu, když jsi říkal, že máš připravené ty otázky, tak budu rád, když začneš. Můj cíl tady je vlastně fakt jako pochopit ten tvůj postoj a o co ti s tím jde a pokusit se nestratit přesně v těch argumentech. A myslím si, že je to těžší než se zdá. Jsem tady vůbec proto, abych si to dál trénoval. Takže když budeš mít nějak pocit, že odpovídám na něco jiného, než co si myslíš, že opravdu, tak mě zastav, protože si myslím, že v těch debatách se to stává často. Já bych se vrhnul rovnou tím pádem k té pointě, která byla tvoje, že bys chtěl aplikovat NAP, princip neagrese na zvířata. O tom byla ta přednáška, že jo? Ano, jo, jenom mě vlastně napadá, ty máš hodně... Kolikátýho je dneska? Jaký je datum? 1. dubna. 1. dubna. Datum. Apríl. Co? Já jsem vegán. Aha. Tak jsem to nepochopil. Já si nechtěl zklamat. To byl celý apríl, kámo. To byl celý apríl. Aha. Samozřejmě, že tak jako vykonávat agresi na zvířat, jasně, že spadají pod NAP, prostě, to je samozřejmě. Počkej, teď nechápu, jestli si říkáš srandu. Dělám si prdel, nebudu to zdržovat. Jsem si, že tě zklamu napřed. Si řekl, že jste mě semka vytáhli. Hele, já bych se odpíchl od toho, co jsem teďka říkal, že ty lidi si často neposlouchají navzájem. Mě tam zaujal, ty jsi mluvil o té tvý přednášce, já jsem taky slyšel rozhovor s Terry a když se odpíchnu od jednoho zajímavého momentu, kde vlastně Terry ti říkal, hele, ty chceš aplikovat ten princip neagrese na zvířata, protože vlastně si myslíš, že tím budou víc chráněný, říkala, a ty ses na to tak tvářil, jako že s tím úplně nesouhlasíš, ale ona pokračovala dál. A to je to, co jsem tím myslel, jo? Že tohle se stává strašně často v těch debatách, tak já rovnou jsem to chtěl vykopnout tím, že bych se tě na to doptal, já jsem jenom vlastně... jestli to tak je, nebo to tak není, protože se stvářil, že s tím úplně nesouhlasíš. To není úplně přesný, protože já jsem tou ochranou, protože já jenom nechci, aby si lidi zaměňovali jako pozitivní práva na negativní práva. A ono to mohlo vyznít tak, jako, že budu vyžadovat nějaký, protože já vlastně jako ani nevyžaduju ochranu lidí. Jo, to znamená, že nikdo nemá právo na to, aby byl chráněn jako zadarmo.
takhle jsem to myslel, jako že bychom neměli povinnost zvířata chránit před agresí, my bychom měli jenom povinnost jim neubližovat, nespůsobovat jim agresi. Dobře. A ono to, jenom tohle to mě tam zarazilo, že by to mohlo být špatně vyložitelný a že si lidi mohli říct, jako, že tak teď budeme mít povinnost jako chodit a chránit zvířata, i když vlastně třeba nechtějí, nebo jen tak jako vyžadovat po lidech, aby chránili ty zvířata. Ale to vlastně, co já chci, je to negativní právo jako vyžadovat, aby jim nebylo ubližováno. Což není úplně to samé, protože ochrana je jako ochrana, že máš nějakou ochranku, která tě bude chránit a to stojí nějaký zdroje. Ale aby se někomu neubližoval, tak to žádný zdroj jinak nestojí. To je prostě jenom jako se prostě řekneš té agrese. Takže takhle jsem to myslel a proto jsem se možná zatvářil tak jako divně, že jsem chtěl jsem to dodat, aby to nevypadalo, že jsem tady nějaký příznivec nějakého socialistického principu, který se snaží chránit všechny a brát někomu nějaký zdroje, aby někoho ochránil. Takhle jsem to nemyslel. Chápeš to, jak jsem myslím? Myslím si, že to chápu a chci teda jako pokračovat dál k tomu, proč teda chceš aplikovat NAP na zvířata. Co to má doopravdy prakticky způsobit ve tvém pojetí světa? Co bude ten přínos? Co bude ten výsledek? No, tak ta výchozí pozice je to, že libertariánský princip já vnímám jako morální jako axiom. To znamená, že vlastně tam je základní svoboda a neútočení na ostatních. A pro mě ten morální princip je něco, co má nejvyšší jako hodnotu v člověka, že vlastně v podstatě, jakmile se zachováš nemorálně, třeba někoho zabiješ nebo něco takového, tak vlastně tvoje hodnota jako člověka klesne jako hodně nízko a je jedno, jak jsi krásný, jak jsi bohatý, jak jsi chytrý, jak jsi charismatický, jak jsi sexy, kolik máš peněz, protože ta morálka je vlastně nejvyšší hodnota. Myslím si, že si to myslí všichni a myslím si, že většina lidí jako prostě obdivuje lidi, kteří jsou morální a sami chtějí být morální. Takže já si myslím, že smyslem života nebo hodnotou života a humanismu je vlastně jako ta morálka. A pracovat na tom, abychom byli morálnější. Což je nějaký proces, který trvá, tisíce let jsme jako se chovali nemorálně a myslím si, že společnost se pořád vyvíjí někam dál a snažíme se jako být lepší a lepší. A vidím v tom jako vysokou hodnotu a myslím, že v tom vidí hodnotu hodně lidí. A takže vlastně ten okruh těch morálních jako životních bytostí, který vlastně do té morální komunity zahrneme, se postupně jako rozšiřuje. Rozšiřoval se na ženy, na děti, na lidi jiný barvy a tak dál. A pořád se snažíme rozšiřovat ten okruh. A teď je před námi ještě ten okruh těch zvířat. A tam jsou potom nějaké hranice a limity, kdy už to třeba nedokážeme, ale já si myslím, že už jsme technologicky na úrovni a schopností, že už můžeme zahrnout spoustu dalších zvířat do té morální komunity a můžeme na ně aplikovat ten princip neagrese. A že to je vlastně jenom další jako morální jako skok v našich dějinách, a že na tom pracujeme a že tím směrem jdeme a společnost i většinová se dneska zlepšuje, že třeba nevím, před já nevím kolika, třeba asi 10 lety se třeba už zvířata nekvalifikovaly jako věci, ale už jako živí tvorové, že už psi a kočky nejsou věci, ani ty hospodářské zvířata už se i podle zákona už nekvalifikují jako čistě jako věci, ale už jsou to živí tvorové. Takže vlastně ta hodnota těch zvířat z morálního hlediska jako roste každou dekádu, jak se ta společnost vyvíjí. Takže pro mě je to jenom to, že jdu tím směrem, kudy společnost vlastně už podle mého názoru za té dějiny jako šla. Takže pro mě je to důležité z tohle hlediska a přijde mi to jako smysluplný. A myslím, že každý potom jako touží, abychom vytvořili svět, kde bude svobodnější, kde bude méně násilí a kde bude víc toho té spravedlnosti. A my jako lidi máme vysokou míru jako kognice, máme vysokou míru inteligence na to, abychom jako to nenásilí jako prostě šířili a tím prostě zlepšovali svět. No. Nejenom technologicky, filozoficky nebo takhle, ale i vlastně morálně. Já s tebou souhlasím v tom, že ta společnost se určitě posouvá víc nějakým morálním směrem, že se líp chováme k různým menšinám, dětem. Ale když se bavíme o té morálce, tak můžeme se bavit o spoustě věcí, které můžeme dělat víc a méně morálně, který třeba ten NAP vůbec neřeší, že jo? Lhaní třeba neřeší NAP. A přitom je to morální. Takže já vlastně směřuju k té otázce, proč bys to řešil přes ten NAP, proč je to řešení, že chceš vztáhnout NAP na zvířata. Protože to, že je to morální, a na to se můžeme shodnout a bavit, tak se dá řešit i jinýma způsobama. Proč přes ten NAP? No tak já jsem libertarián, takže pro mě ten libertariánský koncept vlastně toho té agrese přijde mi jako hodně silný a přijde mi vlastně i lepší než to, co dneska máme, že dneska se omezují určitý práva lidí, pokud se na tom nějaká skupina lidí dohodne, tak můžeš omezovat práva a ten NAP je vlastně takový hrozně morální minimum, jo. Protože to je vlastně jako jenom jako nechat se na pokoji, prostě nechme všechny na pokoji a je to taková jako jednoduchá myšlenka, která je strašně silná a my pořád ji nedokážeme praktikovat jako v praxi a pořád jsou nějaké omezování, které vlastně nejsou nutné a
ten nap je vlastně úplně jako morální minimum. Já si myslím, že nechat všechny bejt a neubližovat, nebo snižovat to ubližování je vlastně úplně minimální věc. Proto vlastně přijde jako fajn tam začít, že pokud máme řešit nějaký práva zvířat, tak nejdřív musíme řešit jako to, jako nechat je bejt, a pak třeba později někdy můžeme řešit nějaký pokročilý morální principy, ale já si myslím, že tohle je takový minimum, který vlastně jako, že vlastně jako myslím si, že bojujeme všichni dohromady za nějaký morální minimum, libertariáni. Takže mi to přijde jako, že to je jako hodně málo nechat je bejt, protože to je vlastně negativní právo jako těch zvířat. Dává to smysl? Dává to smysl. Jo. Já teďka vidím strašně zajímavou cestu k tomu teda jako řešit nebo zabývat se chvilku tím, proč si myslíš, že to ty lidi nedělají, ale ještě předtím, jestli můžeme se zaměřit ještě na ten NAP a trošku ho dořešit, protože pokud teda se bavíme o tom, v návaznosti na tvou přednášku, to, co teďka řešíš, že chceš vztáhnout ten NAP i na zvířata, tak jenom pojďme si říct, nebo vůbec se tě zeptat, jak ty to bereš, k čemu ten NAP slouží nám, ten princip neagrese. Jakože, No, k čemu je? k čemu je? Aha, protože to je docela důležitá otázka k tomu, aby jsme se bavili o tom, jestli to půjde na ně vztáhnout nebo ne. Z mýho pohledu. Tyjo, to se mi nezdá, že to je důležitý kvůli tomu. Myslíš, že ne? Ale myslím, že je to validní otázka, že to je důležitá otázka, k čemu vlastně je. To je hrozně A když důležitý. bys Jo? tam měl nějaký pochybnosti přesně, tak Jo, a cokoliv řekl. já si myslím, že to Nebo ani kdybys nejsou- nevěděl, kam to vede, kdyby si ti zdálo, že to vede nějakým zvláštním já si směrem, vlastně, tak já si řekni. vlastně myslím, že už jsem na to odpověděl a že se mi ptáš na něco, co jsem teďka? odpověděl. No, Fakt? protože vlastně jako k čemu je ten NAP, jsem teďko říkal, jako, že to je ta morální hodnota, o kterou všichni usilujeme a v čem vidíme smysl našeho života. Že jako, ano, máme různý jako smysly života, někdo chce být jako podnikatel, vymyslet nový vynález nebo něco, ale každý člověk chce být dobrý člověk. To si myslím, že jakože většina lidí nechce jako být jako Voldemort, prostě jako pán zla. Jakože většina lidí chce být dobrý člověk, protože jako v tom, že jsem dobrý člověk, vidí nějakou hodnotu a myslím, že to chtějí všichni. Takže mi to přijde jako, to je ten smysl toho. A vlastně taky pak jsou nějaký praktický smysly, jakože nechceme se navzájem pozabíjet, protože to prostě je jako nepraktický, že jo. My jsme tady jako dělali právo silnějšího, kdo silnější prostě zničí slabšího. A nějaký jako minimální jako morální axiom musíme mít a musíme za ně jako musíme ho chtít ve společnosti mít, abychom prostě mohli naplňovat nějaké další svoje životní potřeby. Když se tady budeme růbat a budeme si prostě navzájem jako pomocí síly jenom jako omezovat, tak to nebude moc jako dobrá hodnota života. Chceme vytvářet něco pozitivního na tom světě a ne se navzájem prostě růbat a vítězit a jenom prostě mít sex nebo něco. Ale chceme prostě něco víc od toho života a ten princip, kde se nám dává možnost jako růst po všech směrech a nemusíme spolu bojovat potom. Ale jak ty ho teda bereš? Ty to bereš jako morální princip, který lidi postupně jako přijímají a snaží se podle něj žít. Ano. Jo. Já bych lidi nenutil, aby to jako, nebo já bych spíš jako lidi přesvědčoval o tom, že to je správný, aby to chtěli kvůli tomu, že to je správný, ne kvůli tomu, že jim někdo hrozí nějakým násilím. Samozřejmě, že potom, když se na tím shodne 95% lidí, tak ty potom už můžeš použít násilí, když někdo poruší ten princip, když na někoho někdo zaútočí třeba, že jo. Tak použiješ násilí, aby si ochránil toho člověka, kdo je obětí, nebo to zvíře, dejme tomu. Ale musí na tom panovat nějaká společenská shoda, že jo. Aby tam byla nějaká spravedlnost, potřebuje i sílu, nejenom jako být nestranná, ale spravedlnost bez síly jako ničemu není, že jo. Potřebuju tu spravedlnost nějakou silou chránit. Takže pokud někdo na někoho útočí, tak musím mít nějakou schopnost obránit tu oběť před tím útokem, že jo. Ale abych to mohl udělat, tak musí být nějaká síla a ta síla je ta společnost, která se dohodne na tom, že tohle je správný. Že je správný nespůsobovat nikomu utrpení a bolest, pokud tam nic neudělal. Pokud máme možnost volby, tak je správný jakoby neútočit. A myslím, že se na tom už jako společnost shodne. Minimálně mezi lidmi. Jo? Když se bavíme o tom, že to vychází vlastně... Mně přišel zajímavý ten tvůj argument v tom, že vlastně se obracíš na ty libertariány, který hodně řeší NAP, a říkáš jim vlastně, hele, tady jste v podstatě pokrytci. Ne, no, to jsem, jakoby, já jsem, že jsem jako to svým způsobem, teď jsem to řekl já to nemám to dost rád, protože to působí jako útočně. No, a já vlastně si nemyslím, OK, že tak lidi... jste nekonzistentní, rozumíš? To už je méně útočný, ale stejně jakoby vlastně já to chápu, jako, protože
To myslím si, že nemá smysl, aby jsme se navzájem jako osočovali, jako ty seš jako nemorální, Jo. ale spíš jako, že bychom se spíš měli jako bavit o tom, co je morálnější a směřovat k té lepší jako morálce. Protože nechtěl bych na lidi útočit, protože já sám jsem taky jako dlouho zvířata vykořisťoval. Já vlastně chápu, že jsme k tomu vychovaní kulturně, to není jako naše osobní svobodná volba. My vlastně svoje morální hodnoty většinou máme z dětství, z výchovy a z té kultury se narodíme. Takže obviňovat někoho za to, že je jako špatný, když je k tomu vlastně jakoby vychovaný, není úplně fair. Já si myslím, že jako to nepovede nikam k ničemu pozitivnímu. Jako, já jsem za to, jako, aby jsme prostě spolu diskutovali, vedli dialog, přemýšleli nad tím a měnili to pomalu, protože samozřejmě jako nedoporučuji nikomu změnit prostě takovýhle zásadní názor hnedka kvůli jedné přednášce třeba, kvůli mý. Zjistěte si ty informace z vícero stran, nastudujte si to z mnoha úhlů pohledu, abyste jako ten svůj postoj měli ověřený, jo? Aby byl intelektuálně poctivý, potom ta změna, aby prostě byla jako poctivá. Nevím, jestli jsem odpověděl na tvou otázku. Jo, Jo. jasně. Říkáš vlastně, nechceš je k tomu, jak jsi to říkal? Nutit pomocí násilí, protože... No právě na to jsem se ptal v podstatě na začátku, že? Protože když bys stáhl na zvířata, tak mě zajímá, jak si to představuješ, protože to by znamenalo, že budeš lidi trestat za to, že budou dělat něco se zvířatama, co vlastně popírá to jejich vlastnictví těch zvířat samotných. Je to tak? V konečném důsledku, kdyby na tom panovala společenská shoda, že 95% lidí by se shodlo na tom, že útočit na zvířata, který nikomu nic neudělali, jenom pro vlastní potěšení, je špatný, tak pak by ta společnost samozřejmě mohla toho člověka, toho agresora nějakým způsobem prostě spacifikovat, anebo ho nějak odsoudit, že jo. A to je stejně jako dneska, jako když zvotíš na člověka, tak taky jako společnost má možnost tě potrestat násilím. Ale předtím, než se to vůbec jako vytvoří, ten systém, to už je praktická věc, tak musíš nejdřív tu společnost jako intelektuálně a morálně posunout. Protože jako, kdyby si šel dneska třeba do pravěku a začal lidem říkat, hele, základní lidský práva, měli byste se respektovat navzájem. A oni by řekli, no a jak to jako budeš vymáhat? Jako, no nejdřív ty lidi musíš přesvědčit o tom, že to je v pořádku, že to je správný. Musíš přesvědčit nějakou valnou většinu lidí, a to je nějaký aktivismus za práva lidí nebo aktivismus za práva zvířat. A jakmile ty lidi přesvědčíš dostatečně velkou skupinu, ideálně 95%, tak pak už vlastně to právo můžeš docela v pohodě vymáhat a chránit, že jo. Takže ta cesta je vlastně k tomu, já neříkám, že to bude hnedka, to potrvá staletí pravděpodobně, stejně jako přesvědčit lidi o tom, že NAP jako i pro lidi je fajn a že bychom tady neměli jako třeba brát lidem peníze jako z daní a nepřerozdělovat je proti jejich vůli, tak to taky potrvá pravděpodobně pár desítek, možná stovek let, já nevím, že jo. A taky jako libertariáni nechceme to lidem jako vnucovat silou, chceme je přednášet, mluvit o tom, diskutovat a tu společnost změnit. Hele, mně právě přijde, proč jsem se tě ptal na to, jak vidíš ten NAP, že NAP má jednu hrozně důležitou vlastnost, v podstatě taková jeho hlavní funkce asi z pohledu těch libertariánů. Proto jsem se ptal, jestli to bereš tak, že libertariáni jsou v tomhle vlastně nekonzistentní. A přijde mně to zajímavá otázka, že vlastně vede ty libertariány, že se nad tím můžou doopravdy zamyslet, jestli nejsme, jak ty lidi 200 let zpátky, kde se díváme na ty otroky a nepovažujeme to za to, že děláme něco špatného. Ale že ve chvíli, kdyby stáhl ten NAP na zvířata, tak vlastně ztrácí tuhle hrozně důležitou funkci, že ten NAP z mého pohledu není jenom morální jako nějaký princip, který máme následovat, ale my ten NAP používáme vlastně k tomu, aby jsme dokázali vůbec modelovat, jak by vypadala společnost bez státu. A podle mě společnost bez státu, svobodná společnost, ta myšlenka toho, že nepotřebujeme tady nějaký monopol na násilí, nějaký stát, tak my vlastně nedokážeme říct, jak by to vypadalo a lidi se toho bojí. Jo? A mají pocit, že by to nefungovalo. A podle mě ta nejdůležitější funkce NAPu, jako principu neagrese, je, že my si díky němu dokážeme vlastně ukázat, že ty věci by fungovaly bez toho monopolu na násilí, protože to nějaký princip, chci se dostat k tomu, že to vlastně v debatě Stery říkal, že takhle, jak to berou libertariáni, ten princip neagrese, tak vlastně v téhle chvíli omlouvá to největší násilí na těch zvířatech. A že to teda jako blbý pojmenování, že to jako blbý princip. Já se s tebou strašně shodnu na tomhle. Přijde mně princip neagrese, že je strašná hovadina. A
protože princip neagrese jsou vlastnický práva. V principu. Jenom. A není tam nic navíc. Můžu to vstoupit? Vlastnický práva, ano, a on má dvě jako sekce. A to první vlastnický právo je, že vlastním sám sebe. On má dvě, jako vlastnický právo sám sebe a pak vnější zdroje. A já vlastně jakoby, že když to vztahuju na zvířata, tak to vztahuju hlavně v tom ohledu sám sebe, že zvíře vlastní samo sebe, protože prostě jeho tělo je jeho, on se ním narodilo a tak. Takže on vlastně jako by je vlastníkem sama sebe. Ale, Takže ano, to je vlastnický právo, ke kterému nepotřebuju žádný intelekt. Já nepotřebuju žádnou inteligenci nebo schopnost, abych vlastnil sám sebe. Potřebuju potom nějakou inteligenci, abych mohl obchodovat s ostatníma. A lidi, kteří obchodovat nedokážou kvůli svému intelektu, nebo zvířata, kteří nedokážou obchodovat, tak to, že nedokážu obchodovat, neznamená, že nejsem vlastníkem sám sebe. Na tom se shodneme? Já vlastně nevím. Zkusím to říct ještě jednou. Já jsem přemýšlel, kam to vede. OK. Jo, teď přemýšlíš, kam to vede. Dobře. To ještě teďko asi jsem nechtěl implikovat, ale chtěl jsem vlastně říct, že pokud někdo nedokáže obchodovat jako s vnějšíma zdrojema, protože není intelektuální na takový úrovni, třeba dítě nebo mentálně postižený člověk nebo člověk s demencí, tak to neznamená, že není vlastníkem sám sebe. To, jako pořád je vlastníkem sám sebe, i když není schopen toho obchodu vědomího. To je to, co vlastně chci jako říct, že bychom se na tom mohli shodnout. Já si myslím, že kdyby se ti něco stalo a skončil by si jako autonehodu a skončil by si na vozíku, nebo by si nějak mentálně zaostalý byl kvůli tomu, nedej bože, tak to neznamená, že jsi najednou věc. Pořád jsi legitimní osoba, která má právo na sebe sama a nikdo nemůže tvoje tělo jako vzít a nějakým způsobem zneužívat ve svůj prospěch. Na tom se shodneme, ne? Do jaký míry? Protože vlastně nebylo to tak vždycky, že jo? Když se podíváš do minulosti, tak když jsi měl třeba ty mentálně postižený, tak v té době to tak ty lidi úplně nebrali asi a zabili je. A já nevím, jestli bys z dnešního pohledu je jako soudil, že to je špatný, protože to je jako těžký soudit, když ty v té situaci nejseš. A možná by ty lidi celý život trpěli, v té době neměli takové možnosti jako dneska. Možná by to znamenalo, že by zneuživil ty zdravé děti. Takže ono to vychází hodně z toho, v jakém bodě ta společnost je. Já myslím, že trochu odbočuješ od té otázky, že jsi s ní vybrusil a neodpověděl si mi ani. Já jsem se tě ptal na to, no, že dneska je bereme... Jako jsi říkal, jak to bylo v minulosti, já to asi nerozporuju, že v minulosti byly různý jako takovýhle způsoby, ale já se bavím o současnosti a o budoucnosti. Takže v současnosti, jaký je dneska nastavení společnosti, jako jak vnímáme jakoby tu hodnotu toho člověka, jestli se hodnota jeho sebevlastnictví odvíjí od té schopnosti obchodovat, anebo je ta hodnota inherentní sama o sobě, protože on se ve svém těle narodil a pokud někomu to tělo neprodal, jako dobrovolně, tak pořád je jeho. A je jedno, co se mu jako fyzicky nebo mentálně stane. On pořád je vlastníkem sám sebe. A na to jsem se ptal. A ty jsi odbočil do minulosti. No, což já to nerozporuju, co jsi říkal, jenom myslím, že to není odpověď na tu otázku. Protože se tě snažím říct, že to podle mě záleží na tom kontextu a na té situaci a na společnosti, jak to bere. No že to tak není jako by default jedním způsobem. Že dřív v těch podmínkách to teď lidi nebrali? No. Tak bavíme se o tom, co je teďko. No teď třeba jo, protože ty podmínky jsou jiný. No, jasně. Tak já vycházím ze současných podmínek, já nevycházím z toho, co bylo v minulosti. V minulosti bylo taky v pohodě otroctví, že jo? Lidi neměli právo na sebe sama, protože je někdo pomocí síly zotročil. Což dneska vlastně děláme zvířatům. Já to chápu proč a tak, ale už to není potřeba třeba. To bylo potřeba v minulosti, když jsme neměli takové možnosti třeba se stravovat tak rozmanitě jako dneska. Dneska už to zemědělství je mnohem rozmanitější a máme možnosti se stravovat bez toho, aniž bychom těm zvířatům ubližovali. Tam jsem trošku mířil těma mentálně postiženýma. Že záleží vlastně na tom, jaký jsou možnosti. A potom to je podle mě druhá otázka. Ano. Jaký ty možnosti doopravdy jsou. Takže já se podívám, kolik je, protože tahle otázka bude taky super zajímavá. Dobře. Ale zkusil bych to ještě dokončit. Prostě já tam vidím dvě roviny. Jedna, jestli dává smysl aplikovat princip neagrese. Druhá, jestli je morální a v pohodě, když lidi používají zvířata pro svou potravu a pro to, co nepoužívají. A jestli
jak je to v tom ohledu, jestli dneska, jaký jsou ty možnosti. Takovým podobným porovnání, jako jak jsme zacházeli dřív třeba s těma mentálně postiženými, kdy ty možnosti nebyly, versus dneska, kde rozhodně jsou. Vidíš v tom, že jsou to dvě různé věci? Že podle mě jako první věc je, jestli dává smysl aplikovat ten princip neagrese a bez ohledu na to je potom ještě otázka, jestli je tohle to morální, není to morální, jestli se to dá, jestli se bez toho dá obejít nebo nedá. Já myslím, že to jsou dvě propojené nádoby, tak samozřejmě, že to jsou, musí být. Protože já jsem se nedostal k té funkci toho NAPu, kterou nevím, jestli tam vidíš. A mně přijde, že když aplikuješ NAP na zvířata, tak ztrácíš tu hlavní funkci. A že ty tam vidíš tu jednu věc, že to je jako morální princip, ale já si myslím, že libertariáni používají NAP, proto jsem říkal, že to je debilní slovo, protože je to strašně zavádějící a jsou to ve skutečnosti vlastnický práva. A ty vlastnický práva řeší jednu zásadní věc. Je to způsob, jak minimalizovat konflikt mezi vlastníkama o fyzické zdroje. A do toho počítáme i to tělo. Ale v té chvíli, kdy tomu přestaneš říkat princip neagrese, tak už to ty lidi tolik nesvádí k tomu, že jde o tu agresi. Protože doopravdy princip neagrese je jenom prostě jiný pojmenování, ale nedává tam nic navíc oproti vlastnickým právům. A vlastnický práva řeší jenom vztahy vlastníků mezi sebou. A je to jenom ten nejfunkčnější jako algoritmus, kterým dokážeme fungovat a minimalizovat právě třeba to násilí. Ale v té chvíli z toho podle mě jednoznačně vyplývá, že tohle řeší vztahy vlastníků. A podle mě ty zvířata nejsou vlastníci. Nejsou vlastníci sebe sama. Ale pokud tohle řekneš, tak se tě potom ptám, jako proč mentálně postižený člověk na úrovni zvířete je vlastníkem sama sebe a to zvíře není. A proto jsem říkal, že to tak nebylo vždycky. Že tohle závisí od úrovně té společnosti. Jako myslíš od úrovně jako morální, nebo jako jaký úrovně? Já tam vidím úroveň morální. V dnešní společnosti už to tak berem, že v konečném důsledku to stejně závisí na tom, jakože kdo určí, kdo je ten vlastník a kdo není. Ty stejně musí to určit ta společnost. Rozumíš mě? Jakože když budeš mít malé dítě, tak prostě ten soud na volném trhu, když se vezmeme příklad, tak když to dítě udělá debilní rozhodnutí, zdědilo dům a prodá ho prostě za lízátko, tak to ten soud svrhne s tím, že na to nemělo ty vlastnické práva, že za sebe nemohlo takhle rozhodovat. Takže je to jakoby nějaká úroveň, ale odvíjí se to od toho, co řekne stejně ta společnost. Za co ta společnost označí ty vlastníky. Teď asi úplně nechápu, nevím, jestli jsem tě správně pochopil. Protože jedna věc je, co říká společnost, jako prakticky, jak by to potom bylo vymáhané. Samozřejmě společnost se musí shodnout třeba na tom, co já třeba říkám, aby to bylo praktikovatelné potom. To platí o všech možných právech. I o tom NAPu jako takovým. Takže já vlastně nevidím v tom, co říkáš, rozpor s tím, co říkám já vůbec. No ty jsi mě odpověděl. Já jsem říkal, že zvířata z mýho pohledu nejsou vlastníci. No já se ptám, jakoby, kde je, jako, jaký je ten relevantní morální důvod. Ty argumentuješ tím, že no tím, aby nám ten NAP k něčemu byl. Jakože když se budeme bavit o vlastnických právech. Protože říkám, že ten strašně důležitá funkce vlastnických práv je to, že nám pomáhá modelovat, jak by vypadala společnost bez státu, kterou si jinak nedokážeme představit. A je na tom zajímavé to, že taky vidíme ty společnosti, že ty lidi nemuseli vědět a mít nějaký naučený morální princip, tak to bereš ty, ten NAP, vlastnický práva, ale jenom když nemají nad sebou žádnou hierarchii, jenom když nemají žádný stát, který jim něco říká, tak automaticky ta společnost, bez toho, že by měli nějakou takovou morálku, tak konverguje k tomuhle nastavení, k tomuhle rozdělování vlastnictví ve společnosti. No a ve chvíli, kdy se budeme bavit o tom, že to aplikuješ i na zvířata, tak ti tohle nedává smysl. Ztrácíš jakoby tu důležitou funkci NAPu, která... Proč ho vůbec používáme? Já tam nevidím žádnou ztrátu. Jako, co bychom ztratili tím, že bychom přestali ubližovat zvířatům? Ještě
ještě to zkusím říct jinak. My to používáme na to, že teď si nedokážeme představit, jak by rozhodovaly soudy, když by tady nebyl stát a prostě lidi se můžou bát, vznikl by diktátor, byly by dětský bordely, tohle. A my jsme v podstatě objevili, podobně jak třeba Pythagorovu větu, že funguje tenhle ten princip, že společnost, když ji k ničemu nenutíš ze zhora, tak konverguje k tomuhle z tomu v podstatě právu. Negativnímu právu. K vymáhání vlastnických práv. Ale nekonverguje k veganství. Takhle. Rozumíš, že nemluvím o tom, že je to nějaký princip, který si říkáme, že budeme následovat, ale že když nemáme nikoho, kdo nás řídí, tak vidíme, že k tomuhle ta společnost směřuje. Což není pravda, že by směřovala k tomu nejíst zvířata a tak dále. Že to prostě, jak když objevíš tu Pythagorovu větu, víš, že tohle funguje, že když měříš ty dvě strany, tak ti vyjde ta třetí. A ty jsi mě říkal, jo, ale to je nefér, protože tam není kružnice a já tam chci kružnici taky. A já říkám, jo, kružnici můžeš mít klidně taky, ale není tady v tomhle. Tohle je něco, co jsme objevili, že funguje a používáme to k tomu, že ukazujeme těm lidem, kteří si myslí, že potřebujeme stát, tak jim ukazujeme, nepotřebujeme, protože společnost bude konvergovat k tomuhle z tomu nastavení. Rozumíš, že? Jo, já ti rozumím. Že to není jako nějaký... řekni. Mně se to líbí, jak to Dává říkáš. Dává ti to smysl? Ano, já to vlastně, myslím, že to chápu a myslím, že se vlastně shodneme. Já si myslím, že lidi, to, jak se říká, lidi konvergují k NAPu, tak vlastně pro mě je jako synonymum, lidi konvergují k tomu, aby byla společnost morálně vyspělejší. Protože NAP je vlastně morální princip. On to, samozřejmě, já nerozporuji, že to je i tržní princip. Ten morální princip nám dovoluje potom svobodný obchod. Bez z toho principu bychom nemohli svobodně obchodovat, že jo? Ten obchod by byl na základě jenom práva silnějšího. Takže vím, že společnost v celých dějinách lidstva konverguje k tomu, že se morálně vyvíjí. A to, co jsi vlastně říkal o tom, že no ale ke zvířatům a k veganství jako se nevyvíjí, tak to bych se s tebou neshodl, protože to samé by se mohlo říct v době otroctví. Třeba v 15. století by si asi řekl, hele, otroctví tady bylo 100 000 let a jako zatím to nevypadá, že konvergujeme k tomu, že bychom se zbavili otroků, protože to jako dává ekonomický smysl, je to pro nás prospěšný, je to pro nás pohodlný, hodně lidí s tím souhlasí a ty otroci prostě mají holt smůlu, protože jsme prostě nad nimi vyhráli, jsme silnější a oni mají prostě smůlu. A hups, pár století a už tady máme prostě jako hodně práv, který vlastně otroci dřív neměli, tak to není. A myslím si, že... Já neříkám, že tam nesměřujeme společnost. Jo. Klidně je dost možný a... No ty jsi říkal, že ne? Ty jsi říkal, že k tomu nesměřujeme. Já jsem říkal, těm právům zvířat, že nesměřujeme, jsi říkal. Neříkal jsem, že nesměřujeme. No. Říkal jsem, že tohle nám ten NAP neříká. Že NAP nám říká, že směřujeme k vlastnickým právům. Ale k neagresi. Vlastnický práva. Ano, a vlastnický právo je neagrese vůči jako těm věcem, který ty vlastníš, včetně sebe sama. Takže jakoby ten NAP vlastně je jako neagrese vůči tvýmu tělu, tvýmu majetku. Protože tvoje tělo je tvůj majetek. Jasně. A je jedno, jestli jsi chytrý nebo hloupej, tvoje tělo je pořád tvůj majetek. A vlastně třeba to veganství, tak já si myslím, že veganská komunita nebo lidi jako aktivistů za práva zvířat, to jsem říkal i na té přednášce, je násobně víc než jako anarchokapitalistů, kteří se snaží změnit svět k nedemokratickému uspořádání, kde bude více svobody. Takže jako mnohem víc jako vzniká na světě jako veganů než anarchokapitalistů. Na tom se shodneme, ne? Shodneme. A já neříkám, takže to znamená, že počkej. Já neříkám, že společnost nesměřuje k veganství nebo nemůže směřovat k veganství. Já říkám, že NAP nám říká, že směřujeme k vlastnickým právům. A ve chvíli, kdyby s vlastnickýma právama bral i práva zvířat, tak tohle nám ten NAP neříká. Rozumíš mě? Ne. Protože to mi nám přesně říká. Když nám NAP říká, že jsme vlastníkem sama sebe... Já tím neříkám, že tam nesměřuje. Já tím říkám, že nám to neříká, že tam směřuje. A to pořád může znamenat, že tam ta společnost směřuje nebo nesměřuje. To nevíme. Ale víme, že směřuje k tomuhle uspořádání majetku ve společnosti. K tomu, že budou respektovaný vlastnický práva ve společnosti bez státu. To nám říká. Ale neříká nám, jestli to směřuje k veganství nebo ne. To nám neříká. To říkám já, no. No já vím, ale říkám ti, že tohle je ten důležitá funkce NAPu, který my potřebujeme. Jo, já ho nerozporuji. Vlastně já mám princip na kde se rád, já s tím souhlasím. Proto ho právě já říkám, že by tuhle funkci neměl v té chvíli. Že by neměl funkci jakou?
No, že ty ho bereš jako morální princip, který bychom měli následovat. Já ho beru jako princip, který jsme objevili, že funguje v přírodě a můžeme ho použít k tomu, jakože hele, podívej se, když nebudeme mít stát, tak to uspořádání společnosti směřuje tímhle směrem samo o sobě. Takže se toho nemusíš bát, že zrušíme stát. Ale ten důkaz tam není k tomu, že směřuje k veganství. To nevíme. Ono to vypadá, že veganství je nějaká specialita, ale veganství je prostě jenom jako normální další morální stupeň vývoje. To není jako něco jiného než NAP. NAP vlastně je taky na svou dobu byl velice progresivní jako morální ideologií. A třeba, já teďko nevím, jestli odpovím na tu otázku, ale chtěl bych jako tady zarámovat, že ten NAP jako je morální princip. Protože si myslím, že hodně libertariánů nebo anarchokapitalistů to vnímá jako, že to vznikne nějak samovolně. A to není pravda. Jako morálka nevzniká samovolně. Morálka vzniká to, že lidi, kteří jsou třeba aktivisti za práva lidí, se snaží bojovat za ty práva a postupně tu společnost mění a to stojí nějaký úsilí. To nevzniká jen tak z ničeho nic. To nevzniká automaticky, to vzniká nějakým úsilím. A my to úsilí musíme projevovat, abychom tam jako se dostali. Já s tím souhlasím, ale zároveň v rámci NAPu máš spoustu nemorálních věcí. Ano, takže to není žádný jako klíčový morální princip. No jasně, protože můžeš dělat spoustu on řeší úplný minimum, jo? Jako třeba lhaní, podvádění. No já jako neříkám minimum, jakože prostě máš spoustu nemorálních věcí v rámci NAPu. Takže... Ano, to já nerozporuju. No ale není to nic tak nemorálního, jako je nikoho zabít, jako je někomu sebrat jeho věci. To, že někomu zalžeš, nebo někoho podvedeš, nebo já nevím, nějaký jako menší, jako, nebo přijdeš pozdě, já nevím, nebo co. To jsou jako oproti tomu někoho zabít, nebo někomu vzít jako jeho legitimní majetek, taky jsou to jako nemorální věci a NAP samozřejmě neřeší všechno. To už by řešila nějaká pokročilá, drobnější legislativa, která by na tom trhu vznikla, že jo? Kterou by si lidi poptávali, na kterou by se lidi shodli. Ale my chceme vlastně jako to minimum prostě nechat se bejt. A tam jako ty zvířata padají a tam jako nevidím žádný jako problém. Teda vidím nějaký problém a na něj ty jako teďko zatím jako argumentačně nejdeš. Jak je vidíš? Jsi chtěl pokračovat jinou? Ne, já jsem asi chtěl... Za chvilku bych se dostal k tomu druhému pointu teda, no. Ale... Asi, já mám pocit, že jsi řekl dost, a já jsem asi taky řekl dost k tomu. A mám jako pocit, právě, že vlastně, nemusíme se na tom že se na tom nemusíme shodnout, ale vlastně já mám pocit, že se shodneme, jenom si nerozumíme. Jako to je můj pocit, ale protože já si ale myslím, tenhle pocit si říkal hodně Estery, že jo? A já si myslím, že to je právě to zajímavý, kde do toho chceš jít trochu hloubš, abys toho fakt si říkal, jakože v čem se teda neshodneš, když se shodneš. Protože jaký z toho máš pocit, jenom když to shrneš? Mně to přišlo zajímavý, protože od toho se můžeme taky odrazit. Protože Estery debatoval dlouho a vlastně na konci si říkal, hele, taky se shodneme, a já si nemyslím, že jste se shodli úplně. Ty myslíš, že? Protože Terry vlastně mě špatně pochopila v tom, že si myslím, že ona chtěla lpět na tom původní definici a já jsem vlastně jakoby nabízel redefinici trošku, nebo rozšíření. A ona vlastně říkala, hele, ale to není podle té původní verze. Což vlastně já nerozporuju a myslím si, že jsem to říkal i v té přednášce. Hele, já tady vlastně rozšiřuju tu původní verzi způsobem, který je podle mě konzistentní vůči té původní verzi, ale který tam vytváří to arbitrární výjimku, že živočišný druh je nějaká hranice, která vlastně jako stopne ten NAP a řekne, hele, tady už je živočišný druh, teď se to stopuje a zvířata prostě nejsou jako oběti nějaký agrese, to jsou prostě jenom věci, se kterými můžeme zacházet podle toho, jak se nám chce, nebo podle toho, jak na trhu se lidi rozhodnou. A ne na základě toho, co je eticky relevantní nebo není, ale prostě co je, na čem bude panovat nějaká společenská shoda, nějaká legislativa. Ale já tady mluvím o tom, že princip nemá vznikat jako poptávkou. Poptávka po principu má vznikat tím, že ten princip je morálně správný, ty přesvědčíš ostatní lidi o tom, že to je morálně správný, a ty lidi to potom jako poptávají, protože zjistí, že to není třeba morálně legitimní. Nemůžeš to morálně obhájit, že to je princip, který stojí nějakou hodnotu. Ale to je to, k čemu jsem se tady chtěl trošku dostat. Že já si myslím, že v tomhle se prostě s tebou nezhodnu. Neříkám, že je to úplně špatně, ale myslím si, že to jako že tomu chybí ta druhá část. Prostě, že bereš hodně princip neagrese jako v podstatě nějaký morální zákon v té společnosti, kterým se ty lidi víceméně řídějí z velké části. Je to tak trošku? Jo, já si myslím, že i dneska jako intuitivně většina lidí by řeklo, kdyby se mi řekl, hele, já nejsem anarchokapitalista, ale chci jenom chci, aby se lidi nechali na pokoji a respektovali svoje jako práva toho druhého a nebrali mu jeho majetek. Tak většina lidí řekne, OK, to je hezký, to se shodnu, žij a nech žít, to je hezký. Ale pak, když si tam, a daně jsou krádež, no to ne, to potřebujeme.
A pak tam jsou různé jako výjimky, že by se vlastně mohlo někdy porušit vlastnictví toho člověka, pokud to třeba pomůže někomu jinému, že to přerozdělím to na ten majetek někomu jinému a takhle. Takže myslím si, že jenom jakože lidi už vlastně ten princip agrese jako věřej, ale jenom ho prakticky se podle ně nechovají. Že jo? A to si myslím asi jakoby víme, no, že jo? Já si myslím, že tohle princip agrese není. Že to není ta pointa, že to není žádný morální zákon. A myslím si, že to je hrozně jako zavádějící, už jenom z toho názvu, jak jsme se o tom bavili, že to lidi takhle berou. A chci se tě teda zeptat, protože vidím, co na tom vidíš ty. Vidíš ten význam, o kterém mluvím? Já se to snažím pochopit. Já si myslím, že možná myslíš to, že pro tebe je důležitý ten obchod, ale já si myslím, že to spolu... Jakože ty chceš, aby to bylo praktikovatelné na ten obchod. Proč jako, obchod? No, protože chceš přece jakoby obchodovat svobodně mezi lidmi. Mluvíš o majetnických právech, ale to já se shodnu s tím vlastně. No. Jenom ty to vlastně jako pojmenováváš, jako že to je nějaký majetnický právo, což já s tím souhlasím vlastně. Aha. Jenom tomu říkám, ještě tomu dávám tu nálepku morální, protože to je morální respektovat majetnický práva na majetek ostatních lidí. Jo, ale proč já mluvím o tom, že je zavádějící to brát jako ten morální zákon, na kterém je ta společnost tak nějak založená z velké části. Aha. A že ho z velké části vymáhá, že tohle podle mě není ta pointa. Ta pointa je, že si lidi vládnou sami, že máš svobodu. A ta svobodná společnost neznamená princip neagrese a neznamená ani perfektně, tím perfektně nemyslím, že se nebude krást, ale myslím tím, že se od ní klidně může odklánět. Že to klidně může být ta společnost, ve které prostě se trestá, když někoho urazíš, když mu jenom řekneš s prostým slovem. A to je proti principu neagrese, to je proti vlastnickým právům. Ale je úplně v pohodě, že to ta společnost jako bude vymáhat, nebo v pohodě. Jakože ta svobodná společnost, o kterou mě jako libertariánovi jde, je ta společnost, kde nemáš monopol na násilí a ty lidi, a ten řád vzniká od spoda. A v té chvíli ten NAP, princip neagrese, není morální zákon, kterým se řídíme nebo který se snažíme následovat, ale ten nám jenom říká, že takováhle společnost, kterou si nedokážeme představit, bude konvergovat k těm vlastnickým právům, ale bude se od nich odlišovat. Třeba bude vymáhat práva zvířat. Třeba bude vymáhat, že nesmíš někoho urážet. A to my nevíme, ale jenom aspoň si dokážeme představit, jak asi zhruba bude fungovat v té společnosti právo, protože jinak bychom nevěděli vůbec nic. A myslím si, že to úplně co jiného, než to, že to lidi berou, jakože si zakládají na téhle morálce. Ale mluví mnohem víc o tom, že fakt jako zkus se na to podívat tak, že je to jako ten pattern, který objevíš, že takhle se ta společnost bude mít tendenci organizovat, když nebude jí nikdo nařizovat ze zhora. Že je to jak prostě ta Pythagorova věta, kterou objevíš. Což je úplně z opačné strany, že to není morální zákon, kterému ty lidi věří a snaží se ho následovat. Ale že ty aktéři, každý se snaží získat moc a tím pádem se vzájemně drží v šachu a tím pádem to konverguje k vlastnickým právům. Rozumíš mě? A proto to řeší jenom vlastníci a proto my tam vůbec nepřidáváme zvířata, protože to nedává žádný smysl, protože my řešíme, jaký budou vztahy těch vlastníků, aby jsme viděli, jak ta společnost bude organizovaná. Nevím, jestli to dává smysl, ale často díky tomu naučím říct líp, anebo předat líp. Já tím fakt přemýšlím, co říkáš, jestli to... Mně se nezdá, že to je jako špatný, co říkáš. Mě vadí takový ten apel na tu, že to bude automaticky k tomu konvergovat. No ne, proč to vadí? Protože to říkám jako fakt, že to pozorujeme a zároveň to odvozujeme. Ale to není v rozporu s tím, co vlastně já jako říkám. Jako to, že tady jsem se o tom udělal přednášku, je důkaz, že jako společnost konverguje, že tady spolu o tom bavíme se o těch právech zvířat, dejme tomu, tak je důkaz toho, že my jako k tomu nějakým způsobem tíhneme. Řešíme to téma, už to je nějaký téma. Není to jako nic, není to prostě, je to nějaký téma, takže si myslím, že to je důkaz toho, že k tomu postupně jako tíhneme. Takže... Jo, a já jsem v podstatě jenom říkal, že ten NAP je důkaz něčeho jiného a že to s tím v podstatě jakoby nesouvisí. Že potom jde o to, že stejně v konečném důsledku půjde o to, jak budou lidi brát třeba ty mentálně postižený, jak budou brát zvířata a že tím pádem to nevychází z toho principu neagrese, ale vychází to nutně
Protože ty jsi proti tomu ohrazoval v té debatě. Ty jsi říkal, hele, nemůže to záviset na tom, jak bude nastavená společnost, co bude společnost chtít. A podle mě to, co se tě snažím říct, To jsou záleží dvě to věci. jenom na jako, tom. když jsou dvě věci. Jestli se bavíme o tom principu jako morálně, filozoficky, a pak druhá věc je v praxi. Samozřejmě my potřebujeme, aby se na tom společnost shodla, ale aby se na tom společnost shodla, tak ten princip musí být argumentačně jako neprůstřelný, jako eticky. Ty musíš vytvořit etiku, kterou lidi budou následovat, protože je správná podle nich a podle těch norem, podle těch principů, který sama jako definuje. A to si myslím, že nám není takhle neprůstřelná etika žádná. No tak jako NAP není, jako podle mě tady nemáme lepší etický princip, než je princip neagrese. Jako podle mě je velice dobrý a velice chytrý a hodně minimalistický. Neřeší všechno, ale řeší obrovskou podstatu jako všech možných nespravedlností, které bychom jako ve společnosti měli. Že? Obrovský množství nespravedlnosti by se tím jako vyřešilo. Ne všechno, je tam potřeba nějaká legislativa, která vyřeší nějaké šedé zóny, která vyřeší nějaké hraniční případy, ale ten princip ve své podstatě je velice silný. A proto, ale vlastně teďko... Já to beru hodně. Nevím, jestli jsme se vlastně rozumíme, jo? Jo, tak já to zkusím někam vzít, uvidíš, jestli to No, bude dávat smysl. já mám pocit, že se trochu točíme v kruhu, víš? Teď už máme nějakou... Tak já zkusím pokračovat směrem k tomu druhému bodu a tak ono to je propojený. Okay. Chci říct, že já to beru hodně podobně jako ten přístup společnosti právě třeba k tím mentálně postiženým. Myslím si, že je to perfektní příklad. To, jak bereme jako společnost zvířata. A že prostě v určitý době pro tu společnost bylo v pohodě ty mentálně v podstatě zabít. A nevím, jestli za to můžeme z dnešního pohledu soudit. Takže v té době to z pohledu té společnosti neměli ty vlastnické práva a bylo v pohodě je zabít. Rozumíš? To je to, co vlastně říká. To já nerozporuji. A to, k čemu se teda tím pádem dostáváme, je, v kterém stavu té společnosti my jsme teďka. Protože já ti neberu, že v nějakém stavu společnosti ta společnost úplně stejně, jak se posunula v tom, jak bere ty mentálně postižený, tak se může posunout k tomu, že bude brát ty zvířata takhle a nebude v pohodě zvířata zabíjet pro jídlo a tak dál. Rozumíš, že? No. Ale nemyslím to tak, nechci, aby to znělo tak, že dřív ty lidi jenom to nevěděli, jenom jim to někdo neřekl, že to není morální. A že ta společnost toho nebyla schopná vlastně. Nebyla na to připravená. Takže ještě zajímavější otázka je, jestli jsme jako společnost doopravdy ready, tak jak ty to říkáš, jestli to tak doopravdy je, že nás k tomu nic nenutí, není to potřeba, nemuseli bychom ty zvířata vůbec zabíjet a mohli bychom být v pohodě. Můžeš nějak říct možná trošku ten tvůj postoj, je to v podstatě tohle? Ano, určitě je důležité, co říkáš a to dává absolutní smysl, že jako nemá podle mě moc smysl se bavit o nějaký morální teorii, která není praktikovatelná. Jo, asi na to se říkáš, že třeba dřív ty lidi jako nemohli praktikovat, protože prostě boj o přežití byl těžký a prostě mentálně postižení lidi tu společnost jako spíš oslabovali, že jo? A jen třeba ty Spartani, že zabíjeli lidi. Spíš oslabovali. Já si myslím, že v té době, já nevím, já jsem tam nebyl je prostě jednoduchý to teďka hodnotit, ale dokážu si představit, že to v té době doslova znamenalo, že to tvoje zdravé dítě by nebylo schopné přežít. Že jsi měl tak málo zdrojů, a zároveň prostě jsi neměl vozík, že jo, aby na tom ten člověk jezdil. Já nevím, jaký mají možnosti mentálně postižení, ale že dneska můžou přežít a žít nějaký kvalitní život a v té době by byly úplně třeba v prdeli. Souhlasím. Já jenom, aby se dostal k té přítomnosti, jako odpověď jako jednoduchá, ano, dneska jsme schopní prakticky ty zvířata nechat být a žít, prosperovat a prostě budovat civilizaci na vyšší úrovni i technologicky. Máme všechny technologie, máme k tomu infrastrukturu, máme k tomu zemědělství vybudovaný, máme k tomu všechny informace o výživě, máme k tomu prostě medicínu, máme všechno, takže už můžeme. A samozřejmě jako souhlasím, že jsme nemohli vždycky, ale dneska už můžeme. A nejenom, že můžeme, ale řekl bych skoro, že musíme i z ekologických důvodů, pokud tady na té planetě chceme jako, žít ještě líp, chceme víc prostoru, chceme tady více lidí, aby se rodilo, aby měli lepší komfort, aby měli více zdrojů, aby ta planeta byla nějaká i ekologicky jako života schopná se obnovovat postupně, aby ten ekosystém té planety byl ideálně nekonečně obnovující se systém, který nám nabízne nekonečné množství zdrojů, tak i z těch ekologických důvodů jako to souvisí potom i s tím obchodem, že jo? Čemu obchodovat na planetě, která bude zničená, kde se budou spotřebovávat zdroje takovým způsobem, že už žádný skoro nebudou. My potřebujeme nějaký ideálně nekonečný koloběh obnovitý přírody a tímhle s tím si strašně pomůžeme,
I my sami. I kdybychom to nedělali k těm zvířatům, tak si pomůžeme strašně moc. My sami. Protože si uvolníme obrovské množství půdy a zdrojů a budeme moct vlastně nakrmit víc lidí, budeme mít prostě lepší prosperitu. Takže i tomu obchodu to strašně prospěje, i když to je jako sekundární věc, pro mě je důležitější ta etika, ale ta etika musí být praktikovatelná. Ano. A dobře, že to říkáš, a já s tím souhlasím, prostě ano, musí to být praktikovatelný. A teď se tě zeptám zpátky, ty si myslíš, že to praktikovatelný technicky není? Nebo že na to máme nějaké omezení, které nás tom omezuje, abychom to udělali? Já nevím, já jsem se chtěl spíš, můžu se zeptat tebe prvně? No, protože když tohle všechno říkáš, jestli to tak je, tak proč to ta většina lidí nedělá? Jestli je to z toho důvodu, že to nevědějí a proto se bavíš o principu neagrese, že nevědějí, že to je nemorální, že jsou na to tak zvyklí? Myslíš, anebo si myslíš, že si neuvědomují, že mají ty možnosti vůbec? Myslíš si, že většina lidí ví, že může žít? Vegansky a bez masa? Nemyslím si, že to většina lidí ví. My v sociální bublině už to vědí všichni, takže já jsem třeba v té přednášce o tom nemluvil, protože vlastně jsem si až tyko zpětně uvědomil, když mi lidi psali, že to nejde, takže vlastně pořád existují lidi, co to nevědějí, že to jako jde. Takže to je asi jako důležitá věc, já se k tomu taky věnuju, že dělám třeba přednášky o té stravě, jak jsi koukal, že vím, že to je důležitý předpoklad, bez toho já bych do toho nešel, kdyby to jako nešlo. Nebo kdybych neměl ověřený vědecky, že to jde a že každý může, tak by do toho nešel a samozřejmě by to potom bylo vlastně irrelevantní ta diskuze, protože nemá smysl, no, to jsem říkal. A ty se mě ptal, teď jsem asi zapomněl nic. No proč to ty lidi nedělají? Jestli je to kvůli tomu, že nevědí, že můžou, anebo že si tolik neuvědomují, že je to nemorální? Já si myslím, že je to kombinace, ale jako takhle, já bych nechtěl jakoby útočit na lidi, protože jako ty lidi si to neuvědomují ne, protože jsou zlí, lidi jsou hodní. Jenom prostě nevědějí, je to kulturní zvyk, ne každý má prostě čas a prostor na to studovat si nějakou argumentaci za práva zvířat, filozofii, protože popravdě já si myslím, že spousta lidí ani nechápe, proč třeba princip neagrese jak funguje, jako filozoficky, eticky, proč je vlastně morálka morální, proč je správná, protože se to na školách jako za mě třeba nikdy neučilo, v občanské nauce nebo takhle. Prostě jsme se učili nějaký základnický práva, ale nikdo nám nevysvětloval filozoficky, co zatím vlastně je, jak bychom obhájili lidský práva, jako filozoficky. Prostě nám to řekli, tak to je to správný a jako jenom jsme se naučili nějaký definice, ale ten princip ve svým podstatě jsme nepochopili. Takže hodně věcí prostě přejímáme kulturně, jak jsou nějaký zvyky, a lidi prostě přijímají ty zvyky a ten posun je pomalej. To je pochopitelný, on musí být pomalej, aby jsme si to ověřovali postupně a ty lidi k tomu docházeli k nějakou nenásilnou cestou. Takže je to o nějaké edukaci, je to o nějaké výchově, o tom, aby prostě lidi měli kritické myšlení, aby byli ochotní jako měnit ty společenské paradigmata a přemýšlet o tom. To tady vlastně děláme, to tady dělá Libertrilov, to dělá i spousta aktivistů za práva lidí, že se pořád snaží o tom diskutovat. Média k tomu pomáhají a takhle. A ten posun je nějak jako takovej, jaký je, a já to jako neříkám, že to je špatný, že je pomalý, že by měl být rychlejší. No tak jako z mý pozice by bylo fajn, kdyby byl rychlejší, ale myslím, že je takový rychle, jak jsme rychlí my prostě, a že se vyvíjíme a že to je v pohodě a že není potřeba, aby jsme na sebe si nadávali, že jsme jako blbí nebo že jsme nějak nemorální, je potřeba, aby jsme se spíš učili a rozvíjeli. A brát to spíš pozitivně. Jako. A vlastně já věřím jako v tomu, že lidi jsou prostě lepší a chtějí být lepší. Takže jako já s tebou totiž do nějaký míry souhlasím. No? Přišlo mě zajímavý, že vůbec jako ta tvoje přednáška a to příprava na to, že jsi s tebou pokecám, tak mě donutila se nad tím zamyslet víc než normálně. A že jako, proto jsem tě na to ptal, proč si myslíš, že ty lidi to takhle nedělají? Protože myslím si, že když každý si představí, zvlášť když někdo má třeba psa, víš, a představíš si, já nevím, nemám to nastudovaný, ale myslím si, že slyšel jsem něco takového podobného, že třeba prase nebo podobný zvířata, tak jsou na tom kognitivně podobně jak ten pes. A když si to představíš jako reálně, když by si představil toho svého psa, tak najednou se nad tím zamýšlíš jinak. To zase chápu prostě pohled veganů, že v té chvíli ti to přijde jako úplně jako nonsens. Protože na tom svém psovi si to podle mě jako každý představí. Přes empatii vůči tomu psovi, že cítíš tu empatii. No, když si představíš, že každý prase má podobný vnímání jako ten pes, tak je to prostě insane. Jo. Jakože na tom s tebou hrozně souhlasím. Otázka je, jestli je toho ta společnost opravdu tak schopná, jak ty říkáš. Protože s tímhle jsem se podíval na tu tvou přednášku, vlastně s tímhle
řekl bych, otevřeným přístupem, že jsem si říkal, jako, že to je dost na hovno a že vlastně jsem zvědavý, co se tam dozvím. Ale vlastně upřímně, když se podíval na tu přednášku, tu starší, o tom, jak se stravovat, jak získat dost bílkovin z veganské stravy, jsem zvědavý, co mě na to řekneš. Ale když ti to řeknu upřímně, kdybych chtěl někoho odradit od veganství a říct mu, hele, tohle prostě nedáš, tohle nejde a nedokážeš se takhle stravovat, tak bych mu poslal tou přednášku o tom, jak si poskládat stravu. Protože mně na tom přišlo hrozně zajímavé, že tohle je ta tvoje přednáška, kterou vlastně ukazuješ, hele, jde to poskládat. Ale když si jako pustíš doopravdy ty konkrétní jídla, které tam ukazuješ, a ty počty těch proteinů a to, co všechno musíš řešit, a lidi nejsou schopní si poskládat tu zdravou stravu, ani když to maso mají. A asi se shodneme, nebo řekni, když se mnou nebudeš někde souhlasit, že jako těch věcí je tak násobně komplikovanější tohle to řešit. A myslím si, že já ti neberu, že určitá část společnosti, která třeba na tom veganství může fungovat bez problému. A tohle často lidi používají jako argument k tomu, že to prostě jde. Ale co říkáš na ty lidi, kteří evidentně na tom problém mají a jsou tyhle ty případy a vidím to docela často? Já bych chtěl tady jako zmínit jeden důležitý point. Jako ta moje přednáška se jmenovala jak nejefektivněji, nebo jak efektivně nabírat svalovou hmotu. To znamená, že já jsem našel princip a způsob, jak to udělat úplně nejefektivněji. No. Proto to vlastně působí, jako, že to je strašně složitý, protože to byl v podstatě návod pro kulturisty. Jako v podstatě návod pro vegany kulturisty, kteří chtějí být absolutně perfektní a mít to perfektně. To nebyla strava pro běžného člověka, který se chce běžně stravovat vegansky a chce být běžně v pohodě. Protože na tom Vegan Festu TV, kde jsou ty přednášky, je taky spousta přednášek pro běžně stravující se lidi a tam jsou jako obecní principy, které máš dodržovat, které jsou mnohem jednodušší a nemusíš přesně počítat nějaké věci. Je to hrozně jednoduchý, když ty principy dodržíš a když budeš jíst tak nějak optimálně a budeš tam mít základní principy tam dodržený. Ale já jsem šel víc do hloubky a víc jsem to probral jako exaktně, protože já jsem takový jako analytický člověk a hodně si zakládám na to, aby ten jídelníček byl perfektní. Já jsem tak prostě nastavený. A mě poprosili, abych do toho vlastně, aby tam dělal nějakou novou přednášku, protože většina lidí tam jako spíš jako mluvila o obecných principech, které se dají lehce zapamatovat a podle kterých můžeš fungovat běžně a budeš celoživotně zdravý. A já jsem chtěl přijít s ničím jako exaktnějším, protože pro nějaký lidi tady to chtějí mít úplně přesně spočítaný. Takže samozřejmě, když to pošleš normálnímu člověku, který se stravuje normálně, tak mu to přijde, to je extrém, jo. A já bych stejně tak jako komplikovaný jídelníček mohl nastavit i normálně běžnej. Musíš jíst 253 gramů masa denně, na kilo váhy musíš tohle, musíš mít tolik a tolik rejže, aby to bylo optimální, a lidem by to přišlo hrozně extrémní, jo. Ale to je vlastně jako jídelníček, který je pro lidi, co chtějí efektivně nabírat svalovou hmotu, ne pro lidi, co chtějí normálně nějak jako žít a normálně fungovat. Takže ano, máš pravdu, že by to mohlo lidi odradit, a já bych jim posílal nějaký jiný přednášky, které jsou o tom jenom jeste vyváženě, mějte tam zhruba tolik ořechů, zhruba tolik semínek, zhruba tolik luštěnin. Chápeš? Jestli ti můžu odpovědět na tohle, mě to právě jako dostalo právě naopak z toho druhého pohledu. Že ty říkáš, že tohle bylo vymazlený pro kulturisty, takže to byly ty jídla, které jsou připravené na to, že tam máš fakt jako kotel bílkovin, jo? A já ti teďka neřeknu všechny ty příklady, které jsi tam říkal. Já si ale pamatuju si třeba jenom jeden konkrétní, kde říkáš, hele, stačí 3 takovýhle jídla a máš prostě bílkoviny pro standardního člověka úplně v pohodě. Jo, no. Ale to vycházelo, myslím, jako něco jako 80 bílkovin, protože může se na to každý podívat. To, co jsi říkal, tak bylo v podstatě, jako z mýho pohledu, to, co se uvádí jako minimum, abys na tom zůstal zdravý. To nebylo jako, že kulturistický, tohle je jako super. Ty 3 jídla, který jsi tam zrovna zmiňoval, že jako je to v pohodě. Ale už to, třeba z mýho pohledu, byla hromada semínek a ořechů a představa pro spoustu lidí, podle mě, že na tom nebudou fungovat, tak, že to není jenom o tom, jestli přežiješ, ale o tom, za jakou cenu. A tohle mně přijde třeba nefér v té argumentaci. Já se toho nebavím o tom, jestli to jde nebo nejde, ale že to často podáváš stylem, hele, je to jenom o tom, že prostě ty máš chuť na maso a jenom se tady malinko omezit je jediný, co potřebujeme. A já se tě snažím teďka podat ten pohled, který je podle mě praktický pro spoustu lidí, že to znamená, jakože fakt hodiny a hodiny se tomu věnovat, který se nemůžeš věnovat něčemu jinému. Vztahu, tomu, aby dodával peníze a tak dále. A to má reální důsledky
prostě na tvou rodinu, na to, jak budeš žít, na tvoje zdraví, na cokoliv. Promiň, jak je to vstoupím, protože to nejsou hodiny, já vlastně podle mě stačí jak 2 hodiny, podívat se na jednu přednášku a máš to vyřešený. No a promiň, ale přijde strašně promiň, ale jako si myslím, že všichni lidi potřebují se jako vzdělávat v tom, jak se stravovat, protože chtějí být zdraví. Jo. A to je jako jedna z nejlepších investic na světě, co můžeš udělat, že si prostě nastuduješ jídelníček, ať seš vegan nebo nejseš, a na tím musíš strávit prostě pár hodin času. 100%. Přečíst si nějakou jednu knížku aspoň nebo něco, abys prostě věděl, jak stravovat sebe, případně svoje děti, případně svoji přítelkyni nebo vařit lidem. To je prostě dobrý základ do života a je to dobrá investice a fakt se to vrací. Takže nemyslím si, že to je o nic těžší a chápu, že to je těžší, když nejsi na to zvyklý. Ale je to jednodušší, kdyby vyrůstal ve veganské rodině, tak ti to vůbec nepřijde těžký, protože seš v tom vyrůstaný, doma ti vaří celý život, takže ty to odkoukáš přirozeně, že jo. Jasně, já nerozporuji, že to je komplikovaný jako hnedka to změnit, protože to samozřejmě, že musíš kupovat trošku jiný jídla, musíš vařit jiný poměr jídel, je to nějaká změna, která je nekomfortní. To je pravda, trochu jo, je to pravda, je to různý, ale vlastně to jenom vychází z toho, že na to nejsme kulturně zvyklí. A my máme dostatečnou inteligenci, abychom to udělali, pokud nám záleží na morálce víc, než na nějaké naší pohodlnosti. A samozřejmě já si myslím, že záleží lidem víc na té morálce, než na té pohodlnosti, protože ta nepohodlnost, kterou to přináší, není tak velká, jako to, co se stane, když to nebudeme dělat. Jako to utrpení těch zvířat je jako násobně větší, než to utrpení toho člověka, když musí si přečíst nějakou knížku o stravě, nebo se podívat na 2-3 přednášky o tom, jak si sestavit zdravý jídelníček. Já teď nepůjdu do těch detailů, aby jsme se bavili o tom, jestli je to spíš trochu těžký, anebo jakože kurva hodně těžký pro většinu lidí. Ale co teda říkáš na lidi, který podle mě prokazatelně s tím mají problém a jsou lidi, viděl jsem spoustu takových případů, který prostě byli do toho nadšený, chtěli se doopravdy vegansky stravovat, ale vlastně v průběhu času, a často je to tak, že třeba několik let se ti žádný problém neobjeví a projeví se to až po x letech. Prostě to tělo má nějaký zásoby a máš tam spoustu z těch biologických věcí, které ty potřebuješ. Ano. A vlastně si myslím, že ani nevíme o všech často. A jak říkám, neberu ti, že určitě jsou lidi, kteří na to můžou v pohodě fungovat, ale ptám se tě na to, že podle mě potom jsou tam lidi, kteří s tím mají ty problémy a kteří, když potom si přidali zase nějaký živočišný potraviny do té stravy, tak se jim tyhle ty problémy rapidně zlepšily a pak často schytávají ještě hejt od těch veganů. Já chápu, to podle mě není dobrý, že schytávají hejt, já s tím nesouhlasím a že se to má dělat. Já jsem moc rád, že se to ptáš, protože já jsem na takových lidí už za život narazil, že mi řekli, hele, já jsem prostě to zkoušel, nešlo to, pak jsem začal jíst maso nebo vejce nebo něco a bylo to lepší. A já jim říkám, dobře, tak já ti pomůžu to vyřešit, protože já tomu rozumím té stravě, takže ti pomůžu, jestli chceš. A on, ne, já to už mám vyřešený. A většinou za mě to je spíš o tom, že oni tam podle mě dělali nějakou výživovou chybu, který si nevšimli a jako nahradili to tím, a když se vrátili k tomu masu, tak to vlastně vyřešili. Takže si myslím, že většina lidí to spíš bere jako výmluvu, nemůžu si být 100% jistý, protože ty lidi nechtěli nikdy se mnou to řešit. A já vždycky říkám lidem, hele, jestli ti to nefunguje, tak já to s tebou proberu, podívám se na tvůj jídelníček, doporučím ti nějaký změny, protože tam máš možná nějakou chybu, o který nevíš, a když ji vyřešíš, tak nemusíš jíst to maso. Třeba si nedoplňoval B12, třeba si jedl málo bílkovin, třeba si měl něčeho moc nebo málo, nějaký špatný poměr. A to se bavíme i o klasické stravě. Lidi dělají i v klasické stravě hodně chyb a neříkají, že to může ta strava, ale prostě se potom analyzuje, kde byla ta chyba, ta se odstraní a jde se dál. Takže a já si myslím, že lidi potom to spíš berou jako výmluvu, hele, ono to nefunguje a už neuvědomují si, že to nefunguje, protože tam dělali nějakou výživovou chybu. A myslím si, že většinou to bude spíš vznikem nějaký výživové chyby, kterou tam dělali, měli tam nějakou chybu, nechtějí opravit a opravili ji tím, že začali jíst maso zpátky. A teď bych se chtěl trošku přemostit k dalšímu, co by se mohl zeptat. Existují určitě lidi, ale já jsem na ně teda ještě nikdy nerazil, kteří tam třeba mají ze zdravotních důvodů, že fakt nemůžou. Že třeba musí se úplně vyhnout vláknině nebo já nevím něco. A u těch bych udělal výjimku a to bude prostě jako, nikoho jsem reálně nepotkal takovýho nikdy. Jenom jsem to slyšel v diskuzích a takhle. A to už je potom s nějakým výživovým specialistem najít nějakou náhradu stravy nebo nějakou speciální výživu, nebo tam bych jako chápal nějaký alternativy a tam by to vlastně bylo obhajitelný, že ten člověk třeba zabije zvíře, protože on potřebuje přežít. Pokud by bez toho nepřežil, já si myslím, že by byly možnosti spíš jako nemusíš zabít to zvíře, ale třeba budeš jíst ty vejce nebo to mlíko, nebo nějaký jako živočišní náhražky, které nevyžadují smrt toho zvířete,
tak dokázal bych si představit, že by prostě se holt pro tyhle lidi musela vymyslet nějaký minimálním způsobem omezující způsob vyrábění potravy živočišný, který by je zároveň jako udržel při životě. Tam by byl OK. Já nechci povyšovat zvíře na člověka, já jenom chci, aby ten člověk, pokud má možnost volby, tak tomu zvířeti neubližoval. Chápeš to? Jo. To, na co já tady mířím nejvíc, je, že když o tom kdykoliv mluvíš, tak to zní jako, že je to strašně simple a že je to prostě jenom pohodlnost lidí nejíst vegansky. A já si myslím, že je to prostě zavádějící, že je to jako nefér. Vůči těm lidem? Nebo vůči těm zvířatům? Ne, že je to nefér jako argument, že je to jako nefér pohled. Že to tak úplně není. Jo, že jsem jakoby nefér, že jim jako říkám, hele, to je jednoduchý, a oni, ne, to není jednoduchý. Že to je na mě, jako, že to z mé strany nefér. Protože jako musíš taky brát potaz jako ty zvířata, jestli to je fér vůči těm zvířatům. Musíš zvažovat i tuhle možnost, protože ta druhá možnost myslím, je to, brát že to někomu není tak život. jasný, že prostě vidíš v té výživě, když máš světově, celý svět se tím zabývá, co je zdravý, co není zdravý. A prostě si pamatujeme všichni, já nevím, 10-20 let zpátky, kdy se pořád vždycky objeví tahle potravina, ale máslo, vejce, je to zdravý, je to nezdravý. Že vlastně je hrozně triky říct o něčem takovým, ale je to prostě jasný, můžeš se takhle stravovat a je to v pohodě. Protože to slyším pořád o čemkoliv a podle mě to tak jednoduchý jako není. A spousta těch věcí se projeví časem. Můžu to skočit, prosím tě? Tohle je legitimní jako argument a myslím, že to je správně, že o tom přemýšlíš, jestli to je nebo není možný. To je důležitý hrozně moc. A já bych tady řekl, dneska máme jakoby informace o tom, že lidi, kteří si dožívají nejvyššího věku, se stravují taky nejvíce rostlině. Slyšel jsi modré zóny po světě? Asi jsi slyšel o tom? Modré zóny jsou jako místa na světě, kde se lidi dožívají 100 let. Víc a 100 let. Je nejvíc těch jako lidí, co se dožili 100 let. A dělali se průzkumy toho, proč to tak vlastně je. A jeden z těch důvodů je, že se vlastně stravují 95 až 100% rostlinnou stravou. Takže se ukazuje, že vlastně i rostlinná strava snižuje biologický věk, zpomaluje stárnutí. Takže my už dneska máme i tvrdý data na jako 100 000 lidech, že opravdu jako čím rostlinněji si stravuješ, tím delší doby, jakoby, tím díl budeš pravděpodobně žít. Pokud samozřejmě budeš mít další věci v životě v pohodě, ale ta strava ti neskracuje délku života a neznehodnocuje délku života, neznehodnocuje zdraví. Takže nejenom dneska už se jako na té výživové scéně už se dneska nemluví o tom, jestli to je plnohodnotný nebo ne. Dneska se mluví o tom, o kolik let ti to prodlouží délku života. Jako to, co říkáš ty, se řešilo spíš před 30 lety, jestli to je nebo není zdravý. Dneska většina výživových jako organizací na světě se shodne na tom, že to, pokud je to dobře poskládaný, tak to zdraví je a můžeš na tom dlouhodobě prosperovat, ať jsi dítě, těhotná žena, starý člověk, sportovec, vrcholový sportovec, jako v podstatě vždycky. Pokud jsi jako zdravej a nemáš nějaký speciální jako střevní problém nebo něco takového, což drtivá většina lidí nemá. Takže za mě, jakoby, to si může každý ověřit, prostě modré zóny, zase vyhledejte a jak jakoby se ty lidi stravujou a vlastně to je vlastně dost jako prospěšný i pro ty lidi samotný, jo? OK. Jako tohle říká, já jsem to říkal ten příklad kvůli tomu, že úplně stejně ti někdo mohl říkat, hele, je to ověřený, 100 000 studií, je to zdravý, za pár let se ukázalo, že ta věc není zdravá. A že je potom triky říkat, hele, je to takhle, je to prostě jasný. A to se bavíme o potravinách, který jedla ta mainstream společnost. To znamená násobně víc. Jo, tady, když máš ty vegany, tak už je to nějaký životní styl, už je to nějaký typ člověka, takže je to nějakým způsobem biased. Takže jenom to, že to prezentovat to tak, že je to prostě jasný, je to jednoduchý a je to prostě bezpečný, tak je vlastně triky podle mě. Počkej, já si nevím, co tím jako myslíš, triky, jako že to je nefér nebo zavádějící. Jo. Že mně přijde jako v pohodě to zkoumat, inspirovat k tomu ty lidi, jakože chceme to zjišťovat dál a tak dál, ale říkat, že je to prostě ověřený a je to jasný, tak podle mě to tak není. Dobře, jako já jsem taky skeptický a jako neříkám 100%, že to je 100%, ale říkám, že to je pravděpodobnější, že je to hodně zdravý a že to prodlužuje délku života, než naopak. Takže máme víc dat o tom, že to je zdravý a že to prospěšný dlouhodobě, celoživotně,
než že bychom měli informace o tom, že by to bylo celoživotně nebezpečné. Ale to neznamená, že jako se nemůžu mýlit. Já to přiznávám, že tam je nějaký možný riziko a zkoumal bych to pořád, ale myslím si, že dneska už máme víc těch důkazů o tom, že to jde, než že to nejde. A já jsem o tom zároveň jde. Jako viděl nic prostě ty 100%. důkazy, které vidíš, že nějakým lidem to nejde, je otázka, kolik jich je a do jaký míry. A mě, nebo třeba můj závěr, jenom mi řekni, co si o to myslíš. Neříkám ani jedno, ani druhý. Mně přijde, že je to podobný, jako když jsme se bavili o tom, jak historicky na tom byli třeba ty mentálně postižený. Že jsme v podobné situaci a že podle mě rychlejší cesta nebo efektivnější cesta, jak se k něčemu takovému dostat a zmenšit utrpení těch zvířat, což na tom bych se s tebou shodl, není jako přesvědčovat ty lidi a učit je. Neříkám, že je to špatný, ale myslím si, že nás tam mnohem víc může dostat jako vývoj technologický, bohatství, podobně jako řeší všechny možný další utrpení na světě. Ano. A v té chvíli, kdy ty budeš mít prostě levný, průmyslově vyrobený maso, tak si myslím, že tohle je mnohem reálnější cesta. A jistější a bezpečnější. Jako na druhou stranu já jsem ti chtěl ještě oponovat tím, že jako zase dneska většina lidí maso z velkochovu a na tom už se taky jako lidi shodnou, že to není zdravý. Takže většina lidí se dneska stravuje živočišně nezdravě. Jako, co na tom není zdravý? No, ty zvířata jako rostou strašně rychle, jsou plný hormonů, nemocí a to maso už vlastně má špatný poměr omega-3, omega-6 masných kyselin, protože ty zvířata nemají přirozenou stravu. Protože přirozenou stravu to by znamenalo, že by se pasili někde na trávě a jedli by prostě klasickou stravu. A jako jíst zdravý zvíře je mnohem jako pro tebe lepší, třeba z hlediska těch omega-3, omega-6 masných kyselin. Protože většina lidí má špatný poměr, o tom nevím, jestli o tom něco víš, jakoby ten špatný poměr je hodně prozánětlivý a chronický zánět potom zpomaluje nebo zrychluje stárnutí a vede k nějaký degeneraci. A tím, že bychom vlastně se stravovali rostlině, tak pokud budeme vybírat ty správné oleje a tuky, to je důležitý, tak vlastně můžeme ten poměr vlastně zvrátit a mít ten ideální poměr, který třeba říkám na té své přednášce, když budu jíst ty lněný semínka, chia semínka, budu se vyhýbat těm slunečnicovým olejům a tak dál. A to je třeba dost jako pádný argument pro to nejíst jako věci z velkochovu, ale a nemůže každý člověk jíst jako zvířata, které jsou z regenerativních chovů, protože to je ekologicky ještě náročnější, protože zvířata rostou pomaleji, potřebuješ mnohem víc půdy, aby si je vykrmil a mnohem víc času, takže i víc peněz a pro většinu lidí by to bylo nedostupný. Ale rostlinná strava je pro lidi hodně dostupná, je vlastně cenově podobná. A já jsem mluvil o tom zdraví, že prostě to není dlouhodobě zdravý jíst zvířata, který mají takhle nepřirozenou stravu a mají takhle špatný ten poměr třeba těch omega-3, omega-6 masných kyselin. A do toho ještě nevíme, co to udělá dlouhodobě s těma lidmi, s tím ty hormony, které vlastně ty zvířata mají, sice jako v malý míře, ale oni by je tam vůbec neměli, víš? A já v tomhle prostě vidím trošku rozpor. No. Že na jednu stranu těch veganů je tady fakt jako, že rapidně méně než lidí, kteří jedí maso. Ano, to je pravda. A je zajímavý, že tam říkáš, hele, máme to všechno potvrzené a je to v pohodě. A já si myslím, že naopak máme tohle o tom mase třeba z velkochovu. Jsou nějaký samozřejmě, kde budeš mít nějaké problémy, ale naprostá většina i těch mainstream produktů ze supermarketu je naopak testovaná a myslím si, že mnohem víc masivně tím, že je to na mainstream populaci násobně větší než ty veganský. A nejsou tam tyhle ty problémy a ty vlastně říkáš, že jo. Jsou, no, jasně. Tak omega jsem třeba říkal, prostě budeš suplementovat, že jo, ale... No, ale ty musíš mít ten poměr, když máš omega-6, omega-3 teda musíš suplementovat, ten omega-6 tam máš hrozně moc, takže ty lidi, kteří se dožívají 100 a víc let, tak jsou právě místa, kde tu rostlinnou stravu jako mají převážnou, 95 až 100%. Proto říkám, tyhle lidi se dožívají vyššího věku, na to máme data. Tyhle ty oblasti, kde se ty lidi jako takhle stravujou a oni mají těch 5%, občas si dají třeba rybu, kterou někde jako uloví, jo. Jakože, takže to ryba, která je prostě z volného chovu, která nemá nějakou výživu, která by byla jako umělá, ale my jíme zvířata, které jsou uměle výživovaný. Jako dopovaný prostě věc má, aby rostly hrozně rychle a to není přirozený pro člověka tím, ale není to ani pro ně zdravý. Jako když už bychom se měli stravovat jako živočišně, tak zvířatama ve volné přírodě, ale to bychom ty zvířata za 4 dny zničili, zlikvidovali, protože nás je strašně moc. Takže ono ani nedává smysl se snažit o to, abychom měli zdravý maso, protože na to nemáme, na tom bychom nedokázali uživit tolik lidí, kolik tady je. Ale rostlinnou stravou dokážeme uživit tolik lidí a dokonce ještě mnohonásobně víc, než teď jako
Dokážeme. Takže to dává smysl i z toho ekologického, i z toho zdravotního hlediska, i z toho... No. A nemyslíš si, že z pohledu budoucnosti, že tohle to může být mnohem reálnější cesta? To, co jsem říkal, já jsem tě nemyslel velkohově. Jasně. Že prostě nebudeš muset zabíjet zvířata. Ano. A tohle si myslím, že je to. Jo, myslím, že to je taky dobrý, jako pokud na to fakt přijdeme, jako já to nerozporuju, ale já si myslím, že se to nějak neprotiřečí, že jako můžeme. A není to pracovat... tak, že už jsme na to přišli, jenom je to moc drahý v tuhle chvíli? Já nevím teda, já jsem nestudoval poslední výzkumy o tom, jak vzniká jako umělý maso. Třeba je to moc drahý a bude to levnější technologickou vývojem, to já nerozporuju a jsem za to rád a doufám, že se to stane, aby to lidi motivovali k tomu. Optimus bude vyrábět jako třeba třeba budeme jako v Matrixu mít nějaký plnohodnotný syntetický jídlo, anebo třeba maso, jako aby to lidem chutnalo. A já budu první, kdo si ho koupí, pokud to bude jako OK morálně. Jo, budeme mezi prvníma, protože já mám rád maso, mě chutná maso, ale už jsem ho 10 let neměl. Protože já to nedělám jako kvůli chuti, že? Nebo chuť pro mě není relevantní jako morální kritérium, pro tomu, abych nikomu ubližoval. No a ještě, když se tě zeptám, já nevím, budeme to muset podle mě za chviličku skončit, ano, oni se to tady chtěli nachystat. Pravda, no. Jo. Ale třeba když jsi řekl tady tohle, že dřív to maso jedl, tak reálně, protože ta kvalita života, podle mě nejde jenom o to přežít, ale ta kvalita života je prostě obrovská část toho. Třeba ty, vzhledem k tomu, že jsi dělal přednášky, jak nabrat bílkoviny na veganský stravě, nabrat svalovou hmotu na veganský kde jsi nabral většinu svalů? Jestli doopravdy to nabral jako na veganství nebo na tom? Neříkám, že to něco znamená, ale zajímalo mě. Já už jsem nabral tak 10 kg svalové hmoty na té veganské stravě a předtím jsem nabral možná... Oproti tomu, jak jsi byl. Tak no. A předtím jsem nabral možná 6. A ono třeba jako když víš, jako jak funguje nabírání svalové hmoty, tak první rok nabereš třeba 3 kg, jo. Druhý rok nabereš třeba 2 kg, třetí rok nabereš kilo, čtvrtý rok nabereš půl kila. A každý další rok nabereš míň a musíš udělat víc a víc jako správně trénink a všechno. No proto se divím, že jsi nabral 10 kg. No, ale nabral. Dokonce mě to dostalo ze stagnace. Já jsem jako už stagnoval a jak jsem byl na té veganské stravě, tak jsem 3 měsíce jsem ještě stagnoval, než jsem se adaptoval, protože jsem měl větší množství vlákniny, takže to tělo to nezvládalo. Ale pak jsem se adaptoval za 3 měsíce a pak jsem začal jako svalový růst. Takže mě to pomohlo ze stagnace třeba. Ale je fakt, že já jsem si ho tam hodně zjišťoval a jako hlavně jsem byl hodně skeptický ke stravě. Já hrozně nevěřil veganům, že to jde, jo, vůbec. Takže já jsem nevycházel z veganských vůbec jako informací, já jsem si studoval prostě jako jednotlivé potraviny a snažil jsem se naplnit tou rostlinnou stravou ty hodnoty, které jsem věděl, že by měly být v rámci toho a zjistil jsem, že to vlastně jde. Takže tak, no, jako jo. No hele, já jsem se přišel pokusit bavit o první věci, o NAPu a potom o tom, jak moc je to reálný, jo? Jo, ne s tím, že to nějak jako rozsekneme a vyřešíme, jestli je to reálný nebo ne. Máš tam nějakou otázku, kterou by si chtěl, aby nebyla nepoložená? Jako, jestli tam máš něco dalšího? Ne, tohle byly ty 2 hlavní témata. A vlastně naopak ta otázka na tebe, jo, mám tady otázku. Jo. Jak moc jsme se k tomu dostali? Myslím si, že jsem ti to vlastně jako nedokázal moc předat tak, jak jsem to myslel. Ten NAP, že? Já nevím. Moc ti to nedávalo smysl. Ne, to dávalo smysl, co jsi říkal. A já si myslím, že se mnou souhlasíš, ale možná nemáš ten pocit. No záleží na čem. Já jsem s tebou nesouhlasil, že je dobrý nápad dát NAP na zvířata, ale tím nemyslím, že bychom měli ty zvířata týrat, nebo že bychom neměli se snažit omezit prostě utrpení zvířat. Jenom si myslím, že to není dobrý způsob. Já teda nechci snižovat utrpení zvířat. Ale to si myslím, že jsem ti moc nedokázal. To jsem špatně pochopil. Já se nesnažím snížit utrpení zvířat. On to vypadá na první pohled, že jo, ale ne. Já jenom se snažím o to, aby, jak jsem mluvil o tom morálním agentovi, aby neubližoval někomu, kdo může být obětí, když má možnost volby to nedělat. To, že to mimochodem přinese to, že bude nižší utrpení, jako je fajn, ale není to ten hlavní zájem. Já nejsem utilitarista. Já se nesnažím snižovat utrpení ve světě a maximalizovat slast. Já jenom chci, aby ten, kdo má možnost volby, aby se choval morálně neutrálně. To znamená, jako neútočil na někoho, kdo může být obětí, pokud má možnost volby. A to byla ta druhá část, jestli tu možnost do jaký míry máme. A podle mě ano, a já říkám, do nějaký míry, ale neberu to tak, že je to jasné. Do hodně velký míry, jo, protože my většinou jako proti zvířatům používáme útoční násilí. A samozřejmě tady druhá otázka, my zvířata zabijeme i jako nevědomě. Nebo s tím, že nechceme zabít. Zajedeš, já nevím, králíka, jedeš autem, zašlápneš brouka, ale to je velký morální rozdíl, když jako někoho někam zavřeš a tam ho mučíš a pak ho zabiješ,
a mezi tím, když někoho zajedeš, protože jsi ho neviděl a nebyl to tvým cílem. To je úplně odlišný jako přístup morální, že jo? Jako, na tom se shodneme, že jo? Takže já bojuji za to, aby tam nebylo to vědomí, přímý vykořisťování a zabíjení. A samozřejmě vedlejší škody, není to jako nic, je to něco, na čem bych pracoval, aby jsme jako zmenšovali to ubližování, když máme možnost volby. A samozřejmě nejde to úplně, ale to, že to nejde úplně, neznamená, že jako jsou zjevný případy, kde to jde zjevně tomu zamezit, protože to zjevně víme, že tohle není OK. A vedlejší škody jsou jako blbý a můžeme je minimalizovat tím, že třeba budeme technologicky nějak růst a poznáme a budeme všímavější, vnímavější a tak dále. Takže to je třeba ten můj postoj k tomu, jo? Že ty říkáš vlastně, jde to do velké míry, někde to trošku nejde. Já si myslím, že pro většinu společnosti to jako hodně nejde a znamená to vlastně takový ústupky, který prostě ta společnost není v téhle chvíli schopná vůbec připravená dělat. Připravená technologicky je, jenom mentálně zatím ještě k tomu Já si neuspěla. to nemyslím právě. Ale to jsou jenom zvyky. Cesta je k tomu prostě víc bohatá společnost, která si to může líp dovolit. Ano, bez takový, Čím bez budeme takových informovanější, technologicky vyspělejší, ekonomicky budeme víc prosperovat, tím to bude všechno jednodušší, čím taky budeme vzdělanější jako, a budeme se chtít rozvíjet, tak to bude lepší a lepší, jo? To určitě... Hele, díky moc, necháme to teda si tady nachystat, jasně. Asi, že? Chtěl jsi ještě něco říct? Tak jo, já moc děkuji za diskuzi. Nějaký závěr klidně udělej. Já díky moc, mě to aspoň dovede k tomu se nad tím líp zamyslet, protože to chci říct trošku jinak, aby ses na mě netvářil tak, jakože kurva, co to tady meleš. Ne, já si myslím, že jsi dělal dobrý jako pointy a že jsem hrozně rád, že jsi přišel, protože já vlastně celkově hledám lidi, kteří jsou ochotní se mnou diskutovat na kameru, protože na internetu to není takový a mě to moc nebaví, jako psát nějaký dlouhý texty a pak si lidi myslí, že to je AI, že to je můj názor. Dneska si každý myslí, že to píše AI. Takže hrozně moc rád s každým člověkem, který bude ochoten se mnou přijít do diskuze tady do Liberty Loftu nebo ke mně do ateliéru, chci nahrávat o tom podcasty, tak budu hrozně rád o tom diskutovat. A prostě každýho, kdo tomu má připomínky a chce mi jako vytknout nějaké věci, já si nemyslím, že to mám absolutně dokonaný a perfektní. Já tam vidím spoustu jako věcí, které bych chtěl ještě dořešit. A určitě každý člověk, který se na to dívá z jiného pohledu než já, ne tak zaujatě, mi může jako pomoct to vyřešit a třeba to udělat ještě lepší, tu tézi. Takže a jsem hrozně rád, že jste se sem dokoukal, takže můžete napsat nějaký komentář pod video, nějakou otázku, čím jsme se jako třeba mýlili, někde jsme se neshodli a budeme moc rádi a budeme na to reagovat a podíváme se na to a dejte like Liberty Loftu a odběr a zvoneček a tak ty věci a přemýšlejte o tom dál a mějte se pěkně. Takže ahoj. Čau. Pecka. Super. Díky. OK, super. Jo. Lidi jsou spíš jako jdou přes ten soucit. Jakože vidějí ty zvířata a říkají si, hele, tak to je jako blbý a cítějí, jakoby, že to je špatný a to je změní spíš, než že by je někdo filozoficky vyargumentoval, hele, je to špatný, protože etika má nějaký principy a ty principy úplně se podle nich nechováš. Tak když tam je ta logika, tak většinou ten apel, nebo ten důvod k tomu změnit chování vychází spíš emocí vždycky, že jo? No proč mě to napadlo, tak Urza vlastně si myslím, že ze začátku přesvědčoval ty lidi, myslíš, že emocema? Protože on určitě přesvědčil jako hodně lidí, ale myslím si, že ty jeho první roky byly hrozně o těch logických argumentech. A myslím si, že je to specifická část lidí a zrovna vlastně ty jsi to tak dobře propojil, že jo, s těma anarchistama od Urzy, teďka tady těma přednáškama si myslím. Spíš od Rothbarda, já si myslím, že Urza by se mnou v mnoha věcech nesouhlasil. Já ti myslím jako ta komunitu, že je to víceméně od Urzy komunita, víš? Jakože tu tím můžeš dobře oslovit, jo. Protože jsi to propojil s tím principem neagrese. No, který Urza definuje že jinak, si myslím, že je to specifická komunita, která vlastně jako na ty logické argumenty slyší možná víc než většina lidí. I takhle, jo, to bych si doufal, tím pádem by si doufal, ale já nevím, co to tím je. Možná, že Urza je fakt jako silná osobnost, který má, jako Urza má hrozně silný charisma a myslím, že někdy přesvědčí i ten člověk jako takovej víc jako, že se chceš identifikovat s někým, k komu můžeš zlížet, protože ti připadá, že ten člověk je kompetentní. A když někdo je jako kompetentní v něčem a je podle tebe lepší než ty, jako že třeba chytřejší nebo charismatičnější, tak máš tendenci jako víc mu naslouchat a vlastně jít za ním. Někdy i bez hlavy přijímat jeho názor. No. Proto taky vzniklo spoustu vůdců, kteří změnili jako svět ne skrz logiku, ale skrz svý charisma. A jako myslím, že Urza má velký charisma a Urza je taky hodně empatický a myslím, že to je hodný člověk a že to je člověk, který ho hodně lidí bude následovat, protože
jim připadá jako třeba i morální vzor. Asi má velký. Má odvahu nějakou, jo, má obrovskou odvahu. A lidem se líbí, když je někdo odvážný, hodnej a když někdo bojuje za jejich práva. Takže já si myslím, že to jako hraje velkou roli ta osobnost. Že ne každý by jako tuhle sílu měl. Je to pravda, Urza má velký charisma. Se na druhou stranu ty máš velký svaly. No jo, to taky pomáhá. No. Jako jo.